Túto budovu za mnou už asi spoznávate, pretože tu sídli Relegends, ktorí majú fantastickú garáž. Nejaký ten mesiac späť som tu bol a predstavil som vám všetky tie poklady, ktoré tam nájdete. No ale po nejakom čase sa takmer všetky auta vystriedali a tak je čas sa pozrieť, čo tam dnes nájdeme. Malá nápoveda, nebudete sklamaní. Pohľadom na tieto Hot Wheels modely už ideme sem dnu, kde už nás čaká Tomáš. Ahoj. Vítej, Peťo, v našem království. Ahoj, ahoj. Opět, ahoj, ahoj. Koľko som tu bol naspäť? Je to dávno. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Povedz mi, že teraz koľko tu máme aut? Řekl jsi to hezky, že se téměř všechno, ale ono vlastně se obměnilo všechno od té doby, co jsi tady byl naposledy. Nám se tady vleze 25 aut při dobré konstelaci a velmi velkém štěstí a opatrnosti. A teď jich tady máme něco okolo 20, mám tušení. OK, tak poďme si pozrieť a začneme asi týmto klaunom, pretože to sa aj nazýva, myslím, že klaunová bota. Je to tak, je to tak, je to tak. A toto je Z3, ktorú spoznávate, ale veľmi vzácná verzia. Je to coupé a je to M. Ano, je to jedno z nejkontroverznějších aut, které si myslím, že Bavorák vyrobil. Klaunová bota se mu neříká náhodou, protože má takový ten kulatý dlouhý čumák, jako jsou vlastně ty boty a stejně tak zakončení té prdelky, která za mě, když se podívám na tu proporci tady, tak se ta kontroverze vytrácí úplně a je to prostě jeden z nejvíc sexy pohledů, které člověk na auto může mít. Aspoň za mňa, neviem, jak to vnímáš ty. Mne sa to páči, horšie je to už potom s pocitom zriadenia, pretože tuto vieme, že je ešte zadná náprava. Neviem, či aj pri M-ku, ale pri tej štandardnej Z3 ešte z E30. Áno. A ten pocit v tom aute mám, ako keby som išiel nahý. Jo. Všetko je také malé, titierné, tenké. Minimálne v tom Cabriu to tak je, alebo v tom Roadsteri. Tuto nie som si úplne istý, či to bude to isté. Roadster a Coupé jsou dvě naprosto rozdílná auta, nejenom vzhledově, ale i jízdně. A stejně tak obyčejná Z3 versus M-ko, protože to M-ko je vlastně založené mechanicky na 36 M3 facelift. To znamená od motoru 3,2 litru, šestiválec, přes podvozek, převodovku, diferák a všechno ostatní je to vlastně o generaci dál. To znamená, je to i generačně vlastně 36. A velká zajímavost u toho auta je, že to je vlastně první M Coupé. Že to není Z3M, ale je to vlastně oficiálně označené jako M Coupé, tady tohle auto. Že to není ani Z3, jako podle výrobního označení. Áno, čiže podobá sa to na Z3, ale nemá to s ňou prakticky nic spoločné. Nevím, proč to tak udělali, ale vlastně založili tím takovou jako nepsanou řadu, která pokračovala dál vlastně autem, které je pak nahoře, které je taky M Coupé, takže... No ukážme si motor, ten som ešte nevidel, ináč chválím BBSy. Veľmi pekné, také leštené taniere. My jsme si u jednoho dobrého kamaráda v Ostravě nechali vlastně ty BBS na míru postavit. Je to vlastně, jsou to postavené kola, které jsou k tomu autu, je to na HR-kovém podvozku. A aby to bylo prostě tak nějak jako doladěné k tomu celku, no. Estoril je vlastně barva, která si myslím, že na to pasuje asi nejvíc společně s Imolou. To je ta žlutá taková. A ešte možno červená. Videl som E39, M-ko v červenej a tiež to nebolo úplne zlé, ale toto je, že paráda. Oni vlastně obě dvě, i ta červená, i ta žlutá, byly tuším pastelové barvy, že to nebyly žádné metalízy a podobně a pasují tomu jako strašlivě. Je fakt dobré. Krásne auto, čo poviete? Môžeš nechať otvorenú kapotu, pôjdeme ešte si poslintať. A teraz tu máme také dva svety, ktoré ale paradoxne nie sú až tak vzdialené od seba, čo sa týka ročníkov. A barvou? Áno, červená Ferrari. No. Máme tu jedničkové GTI, ty si mi hovoril aj veľmi zaujímavú story ohľadne tohto auta, že to odišlo od vás, prišlo a zase odíde. Je to zhruba 3 roky, co jsme tohle auto prodali do Švédska, přímo do Stockholmu. Byli jsme to tam staršímu pánovi doručit. Přímo do centra, koupil si to z toho důvodu, že oni mají omezení jezdit v centrech měst, tady s těmi respektive s moderními auty, buď mají hybridy elektra, anebo mají starší auto 30 let. A to tam může. Ano, což pro něho byla láska na první pohled. On to auto kdysi měl, koupil si ho teď znova. Jezdil s ním, my jsme byli průběžně v kontaktu a zhruba 3-4 týdny zpátky nám volá, že se mu na tom něco pokazilo. Ještě nemáme identifikované, co dokonce tady ještě tažné lano, protože je nepojízdné aktuálně. A jeli jsme vlastně do Švédska,
vyzvednout to auto, stáhli jsme ho sem, uděláme servis, provozníme ho zase A naspäť. a zase ho odvezeme do Švédska zpátky, takže pán je velký srdcař, je náš věrný klient a vlastně to je jedna ze služeb, kterou děláme, že se staráme vlastně lidem o portfolia takových aut, které máme tady doma. No krásne, GT1, opäť jedna z veľkých srdcoviek, už ste na volante videli a ešte uvidíte, môžem prezradiť. No a to, čo máš za sebou, 348 Ferrari TS, ešte to tam patrí, lebo TS znamená čo v tomto prípade? TS znamená, že to je vlastně targa. Nevím přesně ty italské slova, ještě jsem se italsky nenaučil, ale budu muset. Som myslel, že teraz nahodíš takú taliančinu, že odpadneme z toho. Jo, bohužel to ještě nevím. Ale měli vlastně 3 karosářské verze. Měli kupé, měli Targu a měli Spider, který měl plachtovou střechu, klasický kabriolet. A ten Spider je za nás vlastně jakoby nejvíc sexy, protože i ty jsi říkal, že miluješ to otevřené nebe nad sebou, když jedeš v autě. Ja mám strašne rád, keď mi vejú tie vlasy a to si môžem sa tak prehrabávať. Já jsem nechtěl být osobní, ale je to tam. Je dobré, že jsi to řekl sám. Tohle je o co si vzácnější verze TSK a to je facelift GTS. A stejně jak vlastně facelift kupečka je ne TB, ale GTB. Tak tohle je GTSO a je to vlastně auto, které bylo vyrobené jenom ve 137 kusech. OK, tak celkom vzácne. A není to plánovaně vzácné, což je na tom to nejvtipnější, protože Ferrari v té době prostě nemělo úplně plánovanou výrobu a oni začali dřív vyrábět 355, což je následující model, než vlastně stihli úplně jako vytěžit tady ten facelift. Takže proto jich vzniklo jenom pár a proto je to auto tak vzácné. No, máme tady 2. Na prvý pohľad už toto auto pôsobí veľmi, veľmi zachovalo. Celkovo aj ten interiér je taký, že veľmi pekný. Je to tak, že vlastně to auto původně, když to řeknu jako komplex, tak zákazník přijel na naše GTSO. Naše GTSO má o co si víc kilometrů, něco lehce přes 100 000 kilometrů a on chtěl sbírkové auto. On nechtěl auto úplně na ježdění, ale do sbírky. To znamená, zháněli jsme mu druhé auto a z toho vzniklo právě tady tenhle konkrétní kousek, který jsme kupovali v Německu. Je v prvním laku, má na těch 27 000 kilometrů s plnou historií, všechny příslušenství, doplňky jsou k tomu. Takže i když za to zaplatil výrazně víc peněz než za naše auto, tak prostě chtěl tip-top jako auto sbírkové, takže to je přesně tady to. Vyzerá fakt pekne aj tá koža, naozaj, že mohlo by mi kľudne stať v garáži, vôbec by som neprotestoval. To by nikdo z nás asi neprotestoval. Myslím, že asi ani nikdo z diváků by neprotestoval, protože ten ikonický shape, kdy ty radiátory, grily a všechno, Testarossa, generace vlastně F40 a podobně, všichni to milujou, že jo? Už som to spomínal niekoľkokrát vo videu, ale veľa ľudí si práve 348 mýli s Testarossou práve kvôli tým žiabram. Tie sa tam mimochodom kvôli tomu, aby vháňali vzduch na chladenie, pretože chladiče boli premiestnené právě v 348. Přesně jak říkáš, je tam zásadní navíc rozdíl, jak lidi si můžou vlastně jako odlišit tu testu versus 348 a to je vlastně proporce toho auta. Ta Testarossa je výrazně masitější, placatější, je to obrovský čtverec. Má to za sebou, tady je vlastně 3,4 litru V8, proto je to 348 označené. V té době dělali ještě věci správně. Ano. Ten 8válec v Testarose je nahrazený 12 válcem a proto i to auto je jako brutálně obrovské. Oveľa širšie, oveľa. Jo. No dobre, poďme teda k tomu, čo je tu za nami, pretože toto je ďalšie kabrio, ale už relatívne moderné a tiež kontroverzné v tom zmysle, že keď ho nakreslili, tak ľudia povedali, že to čo je. Jo, je to pravda, je to jedno z aut, které bylo jako neúplně milované všemi, ale všichni vlastně naopak milují tu mechaniku, která je v tom autě, což je vlastně ze závodního původu V10, vysokootáčková, atmosférická, 5litrová. Na tomhle konkrétním autě je zajímavé to, že před několika lety jsme si ho sami přivezli vlastně z Ameriky, což je u Bavoráků vlastně jako ta horší pointa, mít auto mimo evropské, ale my jsme to udělali z jednoho prostého důvodu. Necháme hádať prevodovka. Jak jsi to věděl? Paradoxne, pre Ameriku ten 10 válec sa robil aj s manuálom, ale v Európe vždy iba s automatom. Vždycky SMGčko. Ne? Takže toto je manuál. Jo.
Je to vlastně manuál, bylo jich vyrobených jenom pár set kusů v různých karosářských verzích, to znamená, byla to vlastně v M5 E60, pak byla vlastně 63 Coupe nebo 64 Cabrio. Ano. Ta mechanika je u těch aut téměř identická a jenom v Americe právě dělali, tak jak říkal, s ty manuály. Čo je fakt paradox, keď si zobereš. Nechápem, prečo? Nikdo mi to doteď nevysvětlil, možná někdo z diváků dokáže do komentáře vysvětlit, proč Takže to tak bylo. prečo? Tak nad tým už vidíme 348 a aký je v nich ale rozdiel, okrem toho stavu, že máme tú hornú a samozrejme aj v cene. Je tam ešte niečo iné? Je tam zásadní rozdíl a to je právě kilometry u toho auta. Tohle auto je trošku lakované, trošku vlastně jsme museli zapracovat i na interiéru, ne moc naštěstí. A má lehce přes 100 000 kilometrů. To druhé má 27 000 kilometrů, to znamená, je tam vlastně 30 000 euro rozdíl mezi těma autama a světlý interiér versus tmavý interiér. To znamená, jinak ty auta jsou totožné a jsou 2 ze 137 vyrobených. Hej. Vlastně jsou tady. Takže... Dobre, tak za 5,5 sa dohodneme. Jo, to je rozumné, na den je to v pohodě. OK. Nad tým je auto, ktoré naopak bolo prijaté veľmi pozitívne a tuto BMW si dal skutočne záležať, pretože je to... Doposud velmi pozitivně přijímaná 1M. 1M. Je to vlastně 1M neoficiálně, oficiálně je to BMW M Coupé zase, stejně jak zaznělo u té Z3. A je to vlastně druhé v pořadí a je to pro nás, respektive já budu mluvit za sebe, pro mě je to nejlepší bavorák, který kdy vyrobili. Je to vlastně lepší 92, protože má komponenty z 92, ze 46. Je to vlastně auto z doby, kdy byla krize a oni vlastně do toho dali tak nějak jako všechno, co měli, aby to udělali jako ekonomicky zajímavé to auto. A ono se jim vlastně i povedlo jako celek, takže v té barvě, v té Valencia Orange je fenomenální. Je veľmi pekné. A chválim opäť BMW, a to sme spomínali už niekoľkokrát, že BMW tu veľmi logicky vzdalo hold aj legendárnej M1. Nenazvalo to M1, ale 1M. Zajímavost u našeho auta je, že má 16 000 kilometrů, je ve stavu úplně nového, má originální lák, originální skla, originální pneumatiky z roku 2012, takže vlastně je úplně původní to auto, tak jak bylo. No a potom tu máme auto, ktoré už ste asi spoznali a to bolo hneď prvé, čo som si všimol, keď som sem prišiel, pretože moja otázka bola, že či je to RSI s tým motorom, ktorý ja mám v Cayenne, teda 3.2 VR6, ale toto teda nie je RSI, ktorý je extrémne drahý. Dnes koľko vychádza z VR6 ten chrobák cca na trhu? Skvělá otázka, moc je nesleduju, protože jsou nedostupné pro běžné lidi, takže ani neznám nikoho, kdo by je vlastně měl. Podle mě 60 a víc. Ale poďme k tomuto, lebo tuto vidím, že veľké kolesa, veľké blatníky, vzadu je tak akože dosť fejkové wannabe Porsche Carrera Turbo. Ano. Je to krídlo. Tak. No, ale že čo to je presne? Na první pohled to působí hodně jako bastl, který si někdo jako poskládal nějak jako random a chtěl z toho udělat RSIčko, které by the way jediné modré stojí údajně v muzeu ve Volkswagenu. Tak jak říkal správně, není to RSIčko, ale tohle konkrétní auto jsme tak nějak dostali zadarmo k jinému autu, o kterém se budeme bavit později. Takže tím začala číslo 1 vtipná příhoda, kdy mi borec řekl, tohle tady mám, nechceš to, vem si to. Tak jsme si to vzali a pak jsme zjišťovali, co to vlastně jako je, protože to působí jako dost divoce, stejně jako RSIčko. A zjistili jsme, že je to vlastně Millennium Cup Edition, stejně jako máš teď v záběru na dveřích polepy nebo na sedačkách nebo na dalších věcech jsou ty emblémy. A to byla edice 80 kusů, oficiálně, neoficiálně vyrobená pro Spojené arabské emiráty, protože tam jezdili ti šejkové ty kapy okruhové a chtěli to i v civilních verzích, takže jim VWčko poskládalo z dílů z RSIčka tady tohle auto. Troufnu si říct, že většina lidí stejně jako my to nebude tady znát a že si to budou muset googlit, ale to vlastně vůbec nevadí, protože teď byl sraz na, tuším, Wertherze a New Beetlu, RSIček. No. A byly tam 2 nebo 3 ty Millennium Cup Editiony. Takže objavili sa tam. Jo, že jsou tady v Evropě vlastně další. No, už keď sa spredu pozriete na to auto, tak je hodne rozšírené. Masité. Fakt, aj ten nárazník, vyzerá to presne, jak si ty povedal, že taký tuningový bastl, ale je to originál fabrika. Jo. A navyše, keď sa pozrite na tie prahy,
veľmi široké, ale je tu jeden taký detail na tých kolesách. Ja som v živote také kolesa nevidel, to na rovinu hovorím. Ja som si pôvodne myslel, že tam sú podložky. Jo. Ale tie kolesa majú také brutálne ETčko, Jo. že vlastne, ja neviem, koľko sú nadstavené, to je kľudne aj 10 cm do šírky. hodne moc. A je to robené len a len kolesami. Nie sú širšie nápravy, ale sú len kolesa viacej Je to vyťahnuté tak, von. no. Jsou to vlastně, podle mě, a to jsem zase nezkoumal do hloubky, ale minimálně designem a rozměrama to je RSIčkové kolo, takže vlastně to asi bude ono, no. Hej, no, ako zaujímavé, ale toto si hovoril, že už má majiteľa. Jasné, to mělo majitele ještě než to přijelo domů, nicméně ten stav toho auta není úplně špičkový a potřebuje hodně lásky, kterou mu už bude dávat nový majitel, který se příznačně jmenuje ta jeho firma Modrý brouk, Detailing, takže ten si to odveze a pověnuje se tomu a dostane to lásku, my to jenom přihlásíme a pojede to vlastně k němu. No. No okej, no zaujímavé, lebo ak by sme nepovedali, že už to má majiteľa, tak zajtra by ti zhorel telefón, lebo každý by to chcel zadarmo. Já si to myslím, no, protože ta cenovka fakt nebyla zlá, no. Hej, no a poďme vedľa, pretože tu stoja ďalšie legendy s logom Volkswagenu, teda GTI 1, GTI 2. Obidve som jazdil aj v takých ostrejších podmienkách. Tvoj favorit? Čiže jednotka alebo dvojka? A já si myslím, Peťo, že se shodneme asi na dvojce. Áno, presne tak. Co ty na to? Tá dvojka je tak dospelé auto, tak fantasticky sa šoferuje. A je zaujímavé to, že obidve sú v takých červených odtieňoch a farbách. Ja neviem, či to vidíte na kamere, ale oni sú v realite úplne iné. Jo. A je to spíš do oranžová, spíš jako hodně sítě červená, no. Je to vlastně pocitově fakt hodně staré auto. Áno. A tohle už je jako moderní auto, které je vlastně jako klasika, které už má nějaký výkon a jízdní vlastnosti, tak jak jsi to říkal, tak vlastně já se pod to podepíšu. A tohle je jedno z aut, které vlastně jsme si koupili pro sebe, respektive pro kolegu, který to auto bezmezně miluje. Je to v jeho vrcholné specifikaci, to znamená 16 ventil KR, je to bez katu, to znamená nejvyšší výkonová verze 139 koní. 3 dvířko, barva je tam všechno, takže vlastně proto jsme to auto vlastně kupovali. Pre laika sa tak veľmi podobajú, ako keby to bol len taký nejaký facelift tej jednotky. Samozrejme, kreslili to úplne iní ľudia. Vizuálne podobné, ale technicky jazdne je to úplne iná dimenzia. A taky cenově, protože když si vezmeš cenový rozměr těchto dvou aut, tak tohle je kromě relíčka teda nejvzácnější verze, co se týče sběratelů dvojkového Golfu. A cena je třeba do 500 000 korun, do 20 000 euro. A tady se bavíme o jednonásobku, to znamená někde kolem 40 000 euro nebo 35-40 rozmezí, protože je to úplně první generace vlastně zakladatel třídy Hot Hatch. Proto je to vlastně takhle jako oceněné dneska už a vystřelilo to na nesmysl, zase jako absolutně nezaplatitelný nesmysl. Ale keby si chcel túto chrobáka, tak ti možno častokrát stačí aj 1000 euro. A ještě v kabrioletu, to se dělalo pozor? To už je moc na mňa, ale... To ty jsi říkal jako, že dívčí tvary a pak máš ještě kabriolet. Áno, ten som dneska videl, zrovna nad tým som sa zamýšľal na diaľnici, že asi nie. Já doufám. No a poďme ešte tuto na M3 E92. Pozdravujeme Maroša Čabáka, ktorý má presne túto farebnú kombináciu. Jo. A toto tiež vyzerá, že celkom zachovalé, lebo aj podľa interiéru je to také, že dosť voňavka. Hodně. Je to auto, které má lehce přes 40 000 kilometrů, je to před facelift 27 rok výroby. Den předtím, než přijel, to znamená včera jsme to auto prodali, takže teď finalizujeme vlastně nákup toho auta od nového majitele, který je zo Slovenska, tím toho zdravíme. 92 je větší brácha od té 1 M, o které jsme se bavili předtím, i komponentama, i tvarama, generací vším. A je velmi oblíbená jediná vlastně M3 s V8 a poslední atmosférická V8, takže má několik prvenství. McLaren, jeden si tu mal naposledy, ale to bol vlastne jeden z prvých kusov. Jo. A toto už je auto, ktoré je aj generačne, evolučne ďalej. Takže To už na je čo hodně sa moderní kousek, tak jak říkáš. A je to vlastně 2018, to znamená faceliftový model. Řada vlastně 570S, v tomhle případě Spider, to znamená zase moje nejoblíbenější varianta, je pevná skládací střecha, kde se ti skládá jenom ta úroveň nad tebou.
a ty zadní pilíře tam pořád jsou, takže vlastně i to vypadá pořád jako sportovně, elegantně. Velmi moderní kousek s tím, že už má lift, má soft close, může mít větrané sedačky, keramiky, prostě co se týče konkurence tohohle auta, tak je to třída vlastně 488 GTB třeba, Ferrari, nebo Huracán od Lamba. A paradoxně, i když ty McLareny jsou cenově posazené výrazně níž než třeba Lambo a Ferrari, tak jsou, co se týče výkonnosti, co se týče prostě těch jízdních vlastností, nejlepší. Je to jako zajímavost, která mě fascinuje, mě nejvíc sedí tenhle design v té třídě a proto vždycky kolem sebe budu mít ty mekáče. Mimo jiné je to mainstreamové auto, které hodně lidí kupuje na běžné ježdění. Že to je ta třída ne jako hypersportová, ale super. A to auto umí být komfortní, umí hezky pohodlně řadit a po 1000 kilometrech z něho vysedneš. Takže odporúčaš určitě McLaren ďalej. Odporučám koupit 2, protože jeden bude vždycky na zvedáku a v druhém můžeš jezdit, takže... To nebola dobrá reklama, ale čo by som určite ja odporúčal, tak to je auto nad tým, pretože tam urobíš, ty si povedal, že 1000, tak tuto urobíš Zemegulu 40 000 a nebudeš vedieť a nebude sa to asi ani kaziť tak veľmi, i keď netreba si robiť ilúzie, pretože toto je vrcholná verzia V12 biturbo, takže nič pre slabé povahy. Ako by si toto celo charakterizoval? Je to Grand Tourer stále, alebo s tým mamutím výkonom sa posunul niekde inde? Neposunul se vůbec nikam a je perfektní v té GT-čkové třídě. Naprosto dokonalé auto, které má větrané sedačky, masáže, hydraulický podvozek, obrovskou přemíru výkonu. Což je třeba i v číslech 600 koní, 1000 Nm krouťák v roce 2005. A to je famózní věc, která prostě působí jako lokomotiva. Je to měkké, to auto, je odizolované, je prostě pohodlné a dokážeš s ním na okreskách, rovnějších okreskách potrápit ledas, jaké auto i moderní. Ale je to auto, ktoré keď si kúpite za svoje peniaze, tak veľa už na hodnote nestratí. Nikdy. Asi už nikdy. Pokud ho blbě nekoupíš. Áno, to je áno, tak akože čierneho Petra, že si vyťahneš. Ale fantastické auto, celo v akejkoľvek motorizácii, aj so základnými 8 válcami, perfektné. Je to náročné na servis to auto, kor tady v tom 12 válci, ta 65 je extrémně drahá na jako cokoliv, ale zase pro mě to jako za to auto stojí, protože to je neopakovatelné, to už nikdy nebude a ten zážitek z toho auta je prostě skvělý. Majitel, který vlastně nám to auto dal do komise, ho má 13 let a teď se teprve rozhodl ho prodat, vlastně vyměnit za něco dalšího, takže... Fantastické auto, mnohí hovoria, že jeden z vrcholov od Mercedesu. Absolutně. No dobre, a teraz ideme o patro výš, to som si naštudoval češtinu. Tam je zase iná klasika, legenda, ale z Japonska. Takže bavím se o tom, že je to pravostranná Integra? Přesně tak, je to vlastně originálně JDM auto, které vlastně se vyrábělo pro japonský trh s tímhle čumákem, tak jak říkal, mělo vyšší výkon, bylo tužší, bylo lehčí než to evropské, které mělo vlastně ty 4 oči. A čo tu robí to auto? A dělá to, že jsme měli možnost obě dvě Integry vlastně koupit tam je další, za rozumné peníze a tak jsme je koupili, takže jedna z nich je vlastně naše a druhé z nich máme společně s naším klientem, vlastně on ho zainvestoval vlastně a proto stojí tady. Takže. OK, no naozaj chválim, JDM auta veľmi môžem. Ale poďme asi dolu na to poschodie, zase na prízemie. Tam vidím 911, je to GT3. Áno, 9971 generace. Taký návrat k tomu klasickému Porsche dizajnu po 99 české, keď mnohí to kritizovali, tie predné svetlá. Dokonca som videl aj kity, kde prerábali ľudia 99 česky práve na 997, ale... A teď už stejně, jenom tě doplním, dozrávají ty auta jako ta M6, o které jsme se bavili dřív. Áno. Už se to lidem zase začalo líbit a začíná to být trendem. A ceny idú hore. Extrémně. 997 podľa mňa absolútne nadčasové auto. A keď to ukážeš lajkovi, ten nedokáže povedať, že či to je Porsche, ktoré už má vyše 20 rokov. I like vždycky pozná Porsche. Tak, je to tak. A toto GT3 môžem. Je to manuál, je to auto, které je hodně analogové. Mohlo mít spoustu různých modifikací, že jsi mohl mít ještě RSO, mohl jsi mít Club Sport s nějakýma rozpěrama, mohl jsi mít keramické brzdy a x prostě specifik na tom autě.
Já bych řekl, že v jakékoliv konfiguraci to auto je fenomenální. Je řidičsky velmi náročné, ale pokud se ho naučíš řídit, tak ti dá hrozně moc odměnu ve formě toho zážitku jezdeckého. A včera jsem tady měl klienta, se kterým jsme se o tom autě bavili, a kterému jsem ho třeba jako nedoporučil, protože není jakoby vyježděný a není tak agresivní řidič, který by ocenil ty vlastnosti toho auta. To znamená, řekl bych, že to fakt není jako auto pro každého. Ani ne finančně, ale spíš jezdecky. Že fakt musíš mít nějaké skills a zasloužit si vlastně tím pádem to, že ti to auto dá zpátky to, co může dát. No. No poďme zase opatro výš a tu je ďalšia klasika. Toto je auto, ktoré ja som si hodne prial svojho času, ale dnes už sa dostávajú na také ceny, že asi by som volil niečo iné. Ale E30 BMW je jednoducho krásne auto, nadčasové a ak ste videli jeden z dielov legendárnej komédie, a to mi pomôž názvom... Slunce sena? A Erotika, myslím, Erotika to bylo podle mě, no. Byli v Itálii. Áno, v Itálii, tak toto auto tam s pánom Dejdarom jazdilo. Presne. Samozrejme aj ďalší legendárny film s Bolkom Polivkom, ktorý ale nevyslovíme, pretože túto reláciu sledujú aj deti. Stačí první část dědictví. To... Áno, Dedictví, jednoznačne. Tam bol tiež, myslím, že v bielej farbe. Áno. A ten dizajn sa jednoducho podaril. A teraz je to krásny pohľad, vlastne, keď sa pozerám na tú 911 a tú E30, tak vůbec by mi nevadilo ani tieto dvě auta mať v garáži. Jo. Ale že vůbec. Jo. Je to auto, které je vyloženě pro srdcaře, pro milovníka značky a vlastně je blbé, že už se taky stalo jako míň a míň dostupným, protože ta cena toho auta už jde klidně přes 20 000 euro, což tak ještě nějakou dobu zpátky nebylo. A já chápu, proč za to ti lidi chtějí tyhle peníze, protože zase se bavíme o řadovém šestiválci, obrovském stylu a prostě emocích, které vlastně ten řidič nebo majitel má, když projíždí kolem někoho, kohokoliv, tak všichni ukazují prostě lajky a jako milujou to. A toto je verzia? 320i. Čiže základný šesťvalec, ktorý Je to som tak, hral. je to tak. Ano, OK. A skočme ešte hore, pretože na tým máme ďalšie také bavorské železo. Ano. A trošku upravené. Trošku upravená verze vlastně tady tohoto auta, Ano, což je Z3M Roadster. Tiež opäť v krásnej modrej. Ano, je to vlastně, obě dvě ty auta mají stejný základ, to znamená před faceliftová S50 z 36kového bavoráku M3, to znamená 321 koní. Výrazně horší design za mě v tom Roadsteru než to kupé, ale to je prostě o vkusu, každý má rád něco jiného. Nicméně tam nahoře je Evergreen barva, která je extrémně vzácná u BMW, kor v těch ročnících. Je to pastelka taková zeleno, brčálovo, nevím jak to popsat. Nádherná originální barva, která nese pod sebou, řekl bych, kompletně celý ceník Hamanu, který v té době byl. To znamená, to je motor, to je podvozek, to je interiér, plus, a to nevím doteď, to ještě mi někdo neřekl, ani ve fakturách jsme to nenašli, ale to auto je celé z karbonu. Jestli to dělal taky Haman nebo ne, nebo to bylo někde na Môžeme míru karbobruskou rozrezať potom, keby si jo. to zistíme rýchlo. Třeba tam bude značka někde logo, že ne? Kapota, oba dva nárazníky, blatníky, Wow. jsou všechno z karbonu, takže... Tak to je inak náložené auto. Nechcem si ani predstaviť tú cenovku, ktorá tam bola v tej dobe. Podle mě Borec v té době zaplatil dvakrát to auto. A dnes je to auto na predaj? Dneska je na prodej, uvedli jsme ho do prodeje teď nedávno a jsem zvědavý, jako kterým směrem vyrazí, protože tady ty speciálky častokrát nezůstávají tady, ale jedou úplně někam hodně daleko, no, bohužel. Okay. No dobre, takže povedali sme si hore, máme Integru, tu máme Z-ko, no dolu máme 8, ktorá je jedno asi z dvoch aut, ktoré si pamätám z minula. Je to možné, ano. Čiže to tu stálo, je to myslím 850 CSI. s manuálom. Jedině. CSIčko, ano. A ten stav v interiéri je naozaj že krásny. A čo je najlepšie, ja som si sadol dovnútra do toho auta a ja si doteraz pamätám na tú vôňu, ktorú malo buď moja E36 alebo E39 a tu vnútri je to úplne že rovnaké, ale je to ešte viac znásobené, pretože to auto je veľmi zachovalé, málo jazdené. Je veľká škoda, že si nemôžete tak čuchnúť cez priamo takto obrazovku, ale je to, že toto je BMW. Tak, jak sadneš do starej Toyoty alebo Hondy, tak sadneš aj sem do BMW a vieš, čo sa ideš. Alebo v Lexuse, v mojom Lexuse, presne to isté. Kľudne si prídete čuchnúť sem do Relegends, myslím, že otvoríš im, hej? Jo, extrémní high-tech, jako to auto na tu dobu, všechno v elektrice a tak.
Co se týče tady tohoto auta, tak jsme ho prodali prakticky hned, jak přijelo. My jsme pro něho byli v Rumunsku, v Bukurešti. Klient si ho od nás koupil, od té doby vlastně mu ho spravujeme nebo garážujeme. Teď je tady vlastně na zaparkování, to znamená, nemá dostatečně bohužel velkou garáž, kterou teďka staví, protože koupil moc aut, takže... To jsou příjemné problémy. To jsou přesně, jak říkáš. No. Oblekli jsme to celé do PPFka, aby se to zakonzervovalo. Má to 40 na ET, dělal se vlastně suchý led na podvozku. Takže to auto je úplně původní a úplně jak nové. Poďme asi toto. Jedna M-ko, trošku rozobraté. Spomínal si, že prechádza to nejakými opravami, úpravami. Takže... Jo, pro tohle auto jsem byl v Dubaji a pointa tady toho auta je vlastně, že kdo bude chtít auto, které je na ježdění, není úplně sbírkové, jak to naše druhé, tak to je přesně pro něho, protože bude levnější, má neevropský původ a má nějaké kilometry a tím pádem i někdo, kdo prostě chce s tím autem jezdit, nechce vyloženě sbírkový kousek, tak prostě sedne třeba do tady tohoto. Prostě jsme koupili i takové auto, které mělo zašlé světla, takže se renovujou světla a nějaké další detaily, které na tom autě ještě budeme dělat. Spojku jsme měnili a tak dál, brzdy, takže to auto bude ready a věřím, že si ho někdo bude ještě hodně užívat tady. Tak dobre si povedal, že někdo chce jazdiť, blbnúť na tom a na to bude ideálne. Tak tohle je přesně kousek pro něho. No dobré, ale poďme sem dolu. 911 klasická, to už tiež asi nie je auto veľmi na blbnutie, je to skôr také, že garážovka, víkendovka, zoberieš si to, tešíš sa na zmrzline. Je to klasická, tak jak říkáš, G-čková vlastně 3.2 z roku 87. Až na to, že není tak úplně klasická, protože je jubilejní k výročí 250 000 vyrobených kusů. To znamená, má jiné lakování, má jiný interiér, má vyšší výkon, má vlastně plnou výbavu, co se týče interiéru. Nějakých 230 koní, jestli se nemýlím, ta 3.2 má. Kilometrově má poměrně hodně, asi 240 000 nebo něco lakovaného. Tak užíval si to někdo? Ale pak byla zrenovovaná a proto vypadá teď jak nová. To znamená zase pro někoho, kdo bude chtít podle mě jako spíš jezdit, než si to auto sbírat. Cenový rozdíl mezi těma výročníma edicema, jako je tohle, a mezi běžným modelem, tak může být klidně jako 60% auta. Úplně bez problému. No. Ale jednu vec som vám chcel ukázať, čo som si všimol, keď som natáčal detaily. Počúvajte ten zvuk. To je... Wow. Čirá mechanika. Čirá, krásna, naozaj cítiš tam kopec toho materiálu. Jo. A zase je to ten klasický design té 911, každý to pozná. Kde hýbú títo klasické 911? Keby som chcel kúpiť, povedzme, že v stave, ktorý je zmysluplný na to, aby som sa vedel už voziť? Tak se bavíš o 65+. No, poďme ale hore na toto krásne modré auto, pretože to je vec, ktorá sa veľmi často objavovala tiež na plagátoch a vo svojej dobe to bolo aj relatívne dostupné auto, jedna z najrýchlejších prednokoliek vôbec, teda Focus RS prvej generácie. Toto je tiež ďalšie auto, ktoré tu už bolo aj minulé a ty si hovoril, že toto ste si vy kúpili pre seba. Ano, původně jo, teď se nám změnily plány, protože máme možnost získat trošku jiná auta. Ty plány se pořád mění, bohužel, nebo bohudík asi. Ty jsi říkal plagáty, já ho spíš znám z videoher. Colin McRae. A je to prostě vlastně přesně ten VRCčkový Focus v civilní verzi, ze kterým on tam jako jezdil. A... S jedným podstatným rozdielom, že na prekvapenie mnohých toto je predný náhon. Přesně nie tak. Je to štvorkolka. A vy ste už na Volant TV videli jedno video, kde som vám ukázal najväčšiu zbierku rally aut Colina McRaea na svete. Je to nedaleko od Prahy v Plzni. Tak si to pozrite, je to naozaj, že doteraz sa mi ježia chlpy, keď si na to spomeniem. Úžasná zbierka. Fenomenální, viděl jsem to video a vlastně bych si ho pustil jako kdykoliv znova. Tak jak říkal, není to čtyřkolka na rozdíl od VRCčkového auta a je to takový vlastně jako jeden z králů té hodečové třídy té doby, rok 2001. To auto má lehce přes 200 koní, 215 mám tušení a je 2 litr vlastně přeplňovaný, 5 kvalt a manuálně řazený a zajímavé na tom autě je to, že všechny byly ve stejné specifikaci. To znamená, tady ta Imperial Blue barva, kola stejné, interiér stejný a každé z těch aut, a to je to nejzajímavější, má svoje číslo, bylo jich přesně 4501 vyrobených
a vedle vlastně řadičky máš plaketku a do ní máš vyražené to svoje konkrétní číslo. Což moc aut v té cenové kategorii nemá a proto je podle mě zajímavé jakoby ho mít doma a jako vyloženě si do něho odložit peníze nebo třeba i s ním jezdit, záleží na to. Dajte nám vedieť, či by ste takéto auto chceli v samostatnom videu, lebo určite by to stálo za to. A tam si povieme aj niektoré veľmi špecifické veci presne pre Focus RS, pretože jedna vec je obdivovať toto auto na plagátoch alebo vo videohrách a druhá vec je ho živiť, servisovať. A jezdit v něm a mít ten zážitek z toho s vědomím právě toho servisu, takže... Úplne nad ním máme ďalší McLaren, ktorý sa tu tak skrýva, nenápadne. Toto je ale, predpokladám, ešte jedna z tých prvých verzií. Ano, přesně tak, to je MP412 C-Rok 12. No, chcel som, aby si typoval ten názov, lebo to je, jak povedal Jeremy Clarkson, to je ako názov faxu. Že proste... Myslím si, že o tom autě jsme se bavili už předtím. Co bych k němu dodal, je jedna věc, že poměr cena výkon. Pokud člověk chce placaté auto, tak absolutně nemá konkurenci v ničem. Ani v R8, která je poměrně levná. Ono aj vizuálne to auto stále pôsobí s takým wow efektom. Jo. A to je presne to, čo je ten McLaren asi veľmi dobré. Přesně tak, no. Ale zase potřebuješ dva. Tak to by sme mali. Ďalšia návšteva Relegends tu v Českej republike dopadla dobre, pretože tá obnova toho vozového parku je tu brutálna. Ja som sa bál, že čo tu nájdem, niečo po tých pár mesiacoch, ale je tu prakticky všetko nové. Dajte nám vedieť vy, ktoré auto sa vám najviac dnes páčilo a ktoré by sme teda mohli možno dať do samostatného videa. A už teraz vám môžem prezradiť, že možno ten Focus RS, keďže vám to ostáva dlhšie, tak by sme sa na neho pozreli. Tvoje najobľúbenejšie asi z týchto aut? Z těch, co jsou tady, je náročné si vybrat pro mě, protože moje tady ani jedno není, ale moje dvě nejoblíbenější auta jsou Skyline a Viper. Ani jedno tu nemáme. Ani jedno tady prostě bohužel dneska není, takže je pro mě asi McLaren. A píšte nám vaše tipy a žiadosti, že ktoré auto teda do samostatného videa. Čaute. Díky moc, ahoj.